Město Ústí nad Orlicí se v sobotu 18. dubna připojilo ke druhému ročníku celonárodní dobrovolnické akce Ukliďme Česko. Z původně zamýšlené jednodenní akce se díky velkému zájmu stal vlastně téměř týdenní úklid. Od středy uklízeli odpadky v Kerharticích žáci a učitelé místní školy, ve čtvrtek se přidala střední zdravotnická škola a základní škola Bratří Čapků, jejich žáci shromáždili v okolí cyklostezky a na břehu Tiché Orlice plnou multikáru pytlů s odpadem. V pátek uklízela základní škola Třebovská a především mateřská škola na Výsluní. V sobotu se do úklidu města zapojili 30 zaměstnanců městského úřadu, zastupitelé města a řada dalších občanů. Připojili se hojně také 10 dobrovolníků ve všech okrajových částech Ústí nad Orlicí. Z města, včetně Černovíra, Hilvát a Knapovce, se svezlo 8 naplněných multikár pytlů a téměř další 2 kontejnery odpadků. Hasiči v Hilvátech překvapili úklidem parku a okolí školy, bylo také vyčištěno okolí hřbitova, cyklostezky, břehy Tiché Orlice, Volkerovo údolí, okolí letiště a centrum Knapovce. Kromě spousty plastů, skla a železa se také odklidily pneumatiky, matrace, koberce a také množství bioodpadu. Díky všem bylo odpoledne všude čisto a odpad bezpečně uložen ve sběrném dvoře městské společnosti Tepvoz, která se na svozu odpadu podílela.